Slow motion. Tak my jedeme do toho Polska. Nějaková, kopřivová, křenová, česneková, koprová, kremská hořčice, tvarušky. To by to chutná, nebo co? To si děláš srandu. My trošku pospícháme do toho Polska, aby jsme tam stihli být na otevírečku na 9. a Peťánko nějak všechno trvá, takže já tam trošku pomůžu. Turbo! To je rychlost najednou. To je rychlost. Zoubky jsou vyčištěný? Ne. Já jsem je žebe. To je starý. Slow motion. Tak my jedeme do toho Polska. 1 hour later. Dobře, tady jsme se nikam nedostali. Turbo! No, to je pohoda. Bereme sebou. Tady je potřeba vzít si prostě ten lístek. Jinak je průšvih. Člověk máčkne bude darmově, pak potvrdí zelený. Pak se vede lístek. No, když nemáme ten lístek, tak takhle. Peťo? Slow motion. Tak my tě vyzvedneme po cestě zpátky, jo? Ne. Dobře, budeme zákeřný. Turbo! Turbo! No, už moc rychle, musíme zpomalit. Slow motion! If we tried it, we can make it. But don't we ever just take some chances and stop your thinking and start your living? Get your shoes on, we're going dancing. Turbo! Výměna? Slow motion. O, sakra. Tak si děláme zvedneme, jo? Tak to je výborný, já musím slow motion. Kolínko, viď? Dobrý. Máš, podívej na tu žábu. Hele, koukej, tak to je srandový. No. Tady všude máš zámky lásky. Tady někdo dal píst. Nebyl tady Blesk McQueen. Kde píst? Tohle je píst. Jo. Nechce právě. Tenhle knedlíček, tak ten je úplně mega obrovský. Jo. Tohle je takový ten klasický. Jo. Ten, co máme doma, ten uprostřed. A ten je úplně malý. No a tenhle je úplně vůbří, to jsem ještě neviděl, takhle obrovský knedlík. Sem se chystáme jít na bobovou dráhu. Takhle máme hotový. Je to v této optice. To je hrozně super, protože ta oprava vlastně byla bezplatná, mně se podařilo ulovit to byly ty packy, takže tak, ale taky jsme donesli aspoň nějaký malý dáreček, slovenskou pečeť českou, což Poláci mají dost rádi. A jsme spokojení tady s tím přístupem, s cenama, s kvalitou, což. Takže kdyby někdo hledal optika, tak tady. Lizavka. To je dobrý název.
Parkujeme tamhle. Jsme dorazili do Rolska na zmrzlinu. Ale tady to moc tak nevypadá. Tuňáková, kopřivová, křenová, česneková, koprová, kremská hořčice, tvarušky. Zmrzlina, ježišmarja, já nevím. Tlapková patrola, limonňová. Popcorn, preclík. Tak to je hustý. Na tu zmrzlinu asi lidi jezdí z celé republiky i dál. Z celého světa. Tak to jdeme ochutnat. Najdeme si nějaký pěkný místečko. Dáme si? Jo? To jsem zvědavý, jak to bude chutnat. Já ještě nebudu prozrazovat, jaký jsme si dali. Jak vám chutná zmrzlina? Naprosto hnusná. Tahle je asfalt, tohle je tuňák, preclík, tlapková Tuňák patrola. je pěkně hnusnej. Tuňák je pěkně hnusnej. Tebe nechutná tuňák? Ne. Mně asi nejvíc chutná kombinace koprovky s tuňákem. To je docela hodnotné. Já teda zvolím nějak. Dávám fakt 2 z 10. Ale jako ty chutě jsou fakt autentický. Víš, že cítíš tam prostě to, co jako máš. Jako třeba... Nevím, mně to přijde, jak když omáčku dáš prostě do mrazáku a pak to ochutnáš. No. Ale jako tuňák s asfaltem je Ne. fakt jako nechutnej. Doč. Tam byl. Ten tuňák ještě. Já mám furt jako v puse pachuť toho tuňáka. Ze začátku to chutná jak zkažená ryba, ale pak Je to teda chutná jako zkažená ryba celou dobu. to přijde do chuti jako ty Rio Mare, ty pasty takový, víš? Jo, a to mě úplně krát, když byl malej. Koprová prostě, no. Koprová je falšovaná, jako, ale prostě tak si zkus dát ten asfalt s tím tuňákem. Asfalt s tuňákem, no. No, To je hnusný. to je jako hodně hnusný. Kombinace nic moc, no. Teď si kus koprovku s... Mě prostě chutná ta tuňáková. To, Jako nejméně mi asi chutná preclík. cože? Tak to mě zase nejvíc chutná se píc. Tady je lentilka. Ukaž. Tu si dám. Aha. Preclík je takový, já nevím, no. Huš. Huš. Co to máš v ruce? Pane bože. Dobrý, tak já pak přijdu teda kalku, jo? Jaj. Slow motion. Slow motion. Tady prší. Turbo. Slow motion. Co tady prodáváte, pane? Tak já si
to takhle skoupím. Můžu? Jaká je cena? 200 korun. Tak to si nechte. Naschledanou. Cesta z obchoďáku trvá tak 20 minut už asi. A tam ukážeme tuhle challenge. Mňam, mňam, mňam. Ten je pěkný. Ultra slow motion. Ultra slow motion, to znamená úplně mega pomalej. Úplně extrém. Peťo, máš veliký hlad? Jo. Veliký? Jo. Víš, co to znamená, ne? No. Slow motion. A my se jdeme najíst, jo? Tak tam pak přijď. Jsme seděli tamhle. Poslali jsme ho pro pití, je tamhle, teď se jdeme schovat. Bude mít challenge Jelly Beans a dneska budeme ochutnávat. Je tam psí žrádlo nebo kola, tady je šnek nebo Tropický ovoce. tropický ovoce, nudlák z nosu nebo hruška, chili nebo jahoda, Ale chili nebo jahoda z toho ti vynecháme, protože to chili je fakt extrémně pálivý. A to bys asi úplně nemusel jako dát, víš? To není moc dětský. ale Jak chceš, hele, jak chceš. Můžeš si jako volíznout třeba, a když to bude dobrý, tak si ho můžeš sníst. Jo? Dobře, tak jo. takže Pak tady je ještě banán nebo chobotnice, žvejkačka nebo zubní pasta. To nevím teda, co z toho je špatný, mě by chutnalo asi oboje. Všichni kámen, nůžky, papír. Kámen, nůžky, papír, teď. Jo, vy dva jenom, že jo? Jo. Já jsem vypadl. Kámen, nůžky, papír, teď. Kámen. Počkej, ale když já jsem vypadl, tak já jsem prohrál a hraju pro ní, ne? No asi jo. Jako Že jo? Jo, děkuji, jo. Tak já točím teda, jo? Jo, ty začíš. Máme nějaký kýble na blinkání. Tady je. Jo. Připravím tě. Myslíš, že to bude stačit, jo? Jo. Jako první jsem si vytočil jahoda anebo paprička Carolina Reaper. Tak toho jsem se úplně nejvíc bál, protože to úplně nejvíc pálí. Takže si ochutnaj. Chceš mlíko? Zatím ne. Nejhorší je, že ono to nějak nesmrdí. To člověk prostě nepozná, dokud to nestrčí do pusy. Pálí to. Ne, tohle je jahoda. Jo, Jo, super. to je jahoda. Já jsem to volíz a normálně to trošku pálilo, asi od těch ostatních. Tak já teď. Můžeš za Teď ty. klidně pokračovat. Tak Počkej. to je snad to Počkej, to nejhnusnější. musí- Hruška anebo sopl. Uj, tak tohle. A musíš to vydržet alespoň 5 vteřin, jako. A rozkousat to, jo, pěkně. Mňam, ta jahoda je dobrá. Buď to ti chutnají soply, anebo je to hruška. Je to hruška. Počkej, ukáž, dechni na mě. Dechni na mě. Tohle není hruška, to je sopl. Dechni na maminku. Oh, A mi to chutná. asi děláš srandu, ukáž, na mě dechni. Fuj, to je sopl, to nemá s hruškou nic společného. Ale je to dobrý. Tak nic, tak teď maminka. Dobrý, no, tak. Vychutnal sopel? A maminka má buď tropický ovoce, anebo šnek. Ježiši. Fuj. To fakt chutnají soply, jo? Jo, Hele, maminka. je to šnek. 5 vteřin musíš udržet. Tam jde. Je to šnek. Au!
už nechcem. To byla šišnek. Fuj! To jsem to jenom nahryzla. Byl to hnusný. Fuj. Nechutnalo ti to, jo? Ne. Čili. No to ne, už zase, pane bože. Tak já to jdu vyzkoušet, jo? Jo. Pálí to? Pálí. Pálí to. Chceš mlíko? Oh, Chceš mlíko? ty to pálí. Oh, ty to se pálí ale hrozně. Kráso. Měl mě tečou slzy. Tak tohle ne. Vypij to celý, vypij to celý. Pij, pij, pij. Pij, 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 pij. Už je to lepší. Máš úplně červený oči. Ale můžu dávat tohle s dětem. To je tak pálivý. Mají se teď jdu hrát já. Ono se to tak divně rozfuslo. Wow. Ty vole. Takže... To smrdí na dálku už jako Takže taky štiplavě. Chceš ještě mlíko nalit? Jo, to nejde, normálně to řeže úplně do jazyka. Ne, to je chili, to je chili. Polízni to, jo. Jo, to je chili, to je chili. To musím jíst a to je chili. Dej mi mlíko. Já už to cítím i na jazyku. A To je chili. proč To normálně to bolí. olizuješ? Ty to normálně bolí. Mě až tečou slzy, jak mě to bolí. To bolí fakt, to bolí. Peťo, můžu... Ne. Ale jo, to je chili. Dej mi to. Já to nedržím. Bože, na. Třeba pít. To nepřestává vůbec. Nepřestává. Mají to hrozně moc. Hrozně ale. Hrozně. Potřebuješ někomu to nabídnu. Jako ale hrozně. Hrozně to pálí. Právě. Počkej. Jo. Počkej. To jde vidět? To bolí jako. Chobotnice nebo Banán. banán? Tak si vyber. Já už se fakt bojím toho, co to... Nemáš tu krabičku. Je to chobotnice? Dá to chobotnice. Oh! To je chobotnice? Jo. Normálně, já. Teď ty. Pokud si vytočím červenou zase. Tak budeš normálně tak normálně chodíš. Normálně já končím. Já vlastně vůbec nechápu, proč to s váma hraju. Jo. Fuj. Počkej. Kola anebo psí žrádlo. Oj. To je asi to nejlepší, no možná ta pasta. Kola. Kola. To je dobrota. Vážně. Pasta nebo Čvíkačka. svíkačka? Já furt cítím v puse tu chobotnici. Pasta. Pasta? Taky ti to chutná. Dýchy na mě. Stejně jako soply. Jo, Ukáž? a to spíš vejkačka. To je žvejka. Když to je vejka. Tak jako kdy to přestane pálit. A ty jsi měl kolu? To jsem teďka měla, ale Tak musíš. já už to nechci znova. Já jsem měl taky dvakrát tu Já už to jahodu. fakt ale nechci znova. No. Banán. Je dobrý. Ah. Kdyby si strefil červenou, tak ti to... Taky banán anebo chobotnice. Přeju ti tu chobotnici, fakt ti přeju. Kdyby si strefil tu červenou, tak ti ještě dáme jeden bod, jo? Je to chobotnice. Fuj. Jenom tě upozorňuji, že ty pachuti se nezbavíš jen tak. Je to chobotnice. Tak to byla chobotnice. Je to chobotnice. Jo. Ne, Bleh. to je ono. To se stává.
Jako není to úplně nejhorší, ale... No, já to mám. Ale aspoň už mě přestává pálit ta paprička. Tak to bude asi banán, protože by se takhle podle mě po chobotnici netvářil. Ukáž, řekni na mě. To je banán. Jo, to je banán, to je 100%. To je 100%, jo. A to je dobrý. To je dobrý? Jo. Šnek To už anebo jsem taky tropický měla. ovoce. To nevadí. To musím fakt znova, jo. Jo? Jo. No, ovoce. Ovoce? Žvejkačka anebo zubní pasta. No, to je žvejkačka. Jo. Jo, ale to je dobrý. O, kola nebo příšráno? Příšrádlo. Ukáž. Ne, to je kola. Ty vůbec nepoznáš kolu od psího jídla? To je kola. Já si myslím, že jo. Cítím kolu. Tak tohle vynechám, jestli nevadí. Toč ještě jednou. Za trest. Ne. Žvejkačka anebo zubní pasta. Mám zubní pastu. Ale to je dobrý, to jde sníst. Dej na mě. Máš zubní pastu. No. Zase. Žvejkačka nebo zubní pasta. No. Máte zubní pastu. Jo. Jako dá se to sníst, ale Je to jako větrová žvejkačka, dá se říct, ale není to žádný, to je dobrý jako. Ha, co banán máš? anebo Já tam vůbec chobotnice. nevidím. Ta zubní pasta chutná jak větrová žvejkačka trošku. Taková ta hnusná. No. To je chobotnice, to cítím až sem. Fuj. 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 To je smrad. To by to chutná, nebo co? To si děláš srandu. Fuj. Co jsme to koupili za Jellybinci? Jsi šneky. Ale to je fakt to nějaký dobrý. Ale bože, ty jsi pěkný čuně teda. Ale to jsou dobrý. Mám ovoce. Kola anebo psí žrádlo. Tady má psí zrádlo. Tak to teď má táta asi. Já psí žrádlo. Chceš čuknout? Fuj. Jak salám, to je nějaký takový. To jako taky to jde sníst docela. Nevím teď. Ještě jednou, to je úplně přímo uprostřed. Oj, šnek nebo... Tropický ovoce. Ahoj. Co cítíš? Něco hnusného nebo ovoce? Fuj, já to cítím až sem ten smrad. Ukáž. Fuj. No. Fuj. To byl šnek spíš. Fuj, ale to šnek a on to je hodně podobný té chobotnici. Jedu. Dal bych si hrušku. A maminka bude mít psí žrádlo, koukej, podívej. Mám kolu. Kurva. Ne taky. Oj. Můžeš ještě jednou. To má být posadoutka, jo. Můžeš být ještě jednou. A nebo... A nebo si otoč znova. Já mám chuť na jahodu. Jo. No, tak nemáš. Zase jo. Už zase. Ty vole. Ty vole. Podle mě v tom celém balíčku je tak jedna jahoda, ty vole. Ještě, že mají A mlíko zbytek je fakce. karoně rýpl. Jo. Chceš rádlo? Ale tohle se nestihlo tolik jako rosto. Včas jsem to vyplivl. Chceš rádlo nebo kola, jo? Jsem to málem vylil.
Tak co? Je něco, co jste ještě neměli? Já jsem neměl soply. Jo, já tak to jsem taky neměla. Jinak jsem měla už všechno. Až nekal jsem neměl. Teda to pálivý jsem neměla. Kola. Kola, jo. Já to cítím až sem, to psí žrádlo, ale Já se tím kolu. tak to spíše ten šnex předtím. Nebo ta chobotnice se furt drží. Je dobrý ta kola. A A tímhle to ale varuška. ukončuju. Už jsem ochutnala všechny. Mám hrušku, No, co se máš? doufám. Příra. Zase psí žrádlo nebo kola, jo. Coca-Cola. Coca-Colka. Já. Fuj, tady strašně smrdí ten slimák. O ta chobotnice z peťulky. Dobrou chuť. Já vám jenom říkám, že s váma nespím dneska. Protože vás potáhne chobotnice a... Chobotnice. Fuj, nedejchej na mě vůbec. Uj! Ono mě ještě dechnu takhle. Jo. Dej Mně si se- honem banánovou, Peťo. Mně se reálně Honem, dej dělá si zle banánovou. už jenom z toho, že to cítím. Teď maminka, ne? Já tady maminka. Musím, jo? No. Ještě, že jsem ty nehrál, já protože jsem to měla už člověk. Fuj, Peťo, napij se něčeho, to je... Mám zase zubní pastu. Co jsi zdala, zubní pastu? Jo. Fakt už si ji znova nedám. Jo, to jde. Sopl. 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 Já si myslím, že to bude hruška. A tohle. Já jsem měla hrušku. Já taky měla hrušku. Já jsem měla hrušku. Tak tohle je sakrát hnusnější než nějaká chobotnice. Fuj. Fuj, ne. Já si myslím, že by to pro dnešek stačilo, ne? Ne, nesačilo. Nechte si to třeba pro babičku, ona má ráda takový experimenty, tak si to můžete zahrát ještě s babičkou.